Čus lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, tentokrát kariéra za brankáře ve FIFA 23. Přišla mi aktualizace na FIFU, takže jsem bohužel musel celou kariéru hrát znova teďko, ještě že tam nebylo tolik zápasů, takže pořád jsem to já, pořád jen, akorát je to prostě nový, jak se mi to smazalo, protože to mám na svým nebo na našem peči, takže teďko k nám chodí furt aktualizace na Fortuna Ligu a tak, nový soubory, takže se mi to smazalo i s aktualizací, jakoby co jsem měl, že soubor je poškozen, ale to se dá pochopit, nevadí, mám to všechno udělaný, nebudu zdržovat a jdem se na to vrhnout, takže nehrajeme s posledním zápasu jsme měli hrát s někým, já nevím s kým, ale teď prostě budeme hrát s někým jiným. Ale jsem jednička dneska, takže v pohodě, takže si užijeme celý zápas, pokud to půjde. Dal jsem na vaše rady, že si to mám dát na těžší pozici, aby na mě šlo víc střel, tak uvidíme. Sledoval jsem nějaký videa, myslím, že to moc vliv nemá, ale jak říkám, uvidíme. Tak doufám, že to půjde. Jinak u minulého videa, právě u první části, jste tam udělali neskutečný boom, jak v lajkách, tak ve sledování, takže doufám, že to bude i dneska. Pokud se vám video bude líbit, zaházejte ho lajkama, komentářima a hlavně ho sledujte. Tak jo, podíváme se na sestavy. Rukneme na sestavy a tak dále a tak dále. Takže ještě jednou vás tady všichni vítám. Nevím, jestli jsem mezi tím stihnul říct, že děkuju všem novým stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si toho vážím, moc děkuju, moc mi tím to pomáháte. A jdeme se na to podívat, neodejděte poražný tým, výhra nebo remíza. Ale jo, necháme tohle. Stejně to nemá žádný vliv. Ať se snažíte jakkoliv, ale necháme tam tohle. To je dneska třetí kariéra ze čtyř. Teďko ještě donahraju, až uděláme tohle, tak dodělám Třinec. A pro dnešek je to všechno. Zbylý dvě kariéry už jsem dotočil, jak za Baník Ostrava, tak za Wolves, tak se můžete podívat. Díváme se na sestavy samozřejmě. Akorát jsem zapomněl zmizet, aby zmizelo to Canal Plus Sport, když je to Itálie, ne Anglie, tak to se omlouvám. Chybička se vloudila, ale doufám, že to tolik vadit nebude. Jo, omlouvám se, chtěl to po mně přes dívku, než jsem tam dal přes dívku a ono mě to píše jako prostě kebab teďko. Takže na zádech mám ale já co CZ, myslím normálně. Takže to budete muset vydržet s kebabem. Jo. Tak jo, sestavy jsou za náma. Stavy jsou za náma, nebudu zdržovat, jdem se na to vrhnout. Dobrý. Ona hlavně jak byla aktualizace FIFA, že jo, tak jsem musel čekat na modera, který mi aktualizuje tu kameru, aby mi to stihnul aktualizovat taky do dneška. Jo, takže to je furt jeden a ten velký problém. Ale všechno se zdá v pohodě, takže jsme to stihli, zvládli.
A teď už budeme čelit možná první střele, kterou jsem vytěsnil nad bránu. Takže super. Teď pozor na ty rohy. Nevím, kam půjde, nevím, kde bude, ale... Je tam. Jo, tak jo. Jednu jsem chytil, druhou jsem pustil. Škoda. Šel jsem po ní, ale mi přišlo. Pozdě. No, nevadí. Stane se. To 0-1. Potřebujeme si trošku zlepšit skóre. Se podíváme, že ty kluci dokážou otočit. Co myslel, že půjde vedle, ale tyčka, takže zaplať pán Bůh. To by šlo každopádně za mnou. Žádný příjemný pocit by to nebyl. Teď to hlavně chytit. Super. Hlavou, dobře. Stane se. Ježí za ty rohy. Ne. Tam vůbec nevidím nic, nevím kde, tamhle, dobrý. Nahrávky, nahrávky, dobrý. Tak jo. Bez pochybu zajímavý zápas, hned na začátek. Myslím, že jsem si zachytal až na přihrávka, dobrý. Si můžeme podívat. Pojď, střílej! Hezky, ještě. Zajímavost. Pojď, tam je volno, pojď! Škoda. Škoda. Yes, end-to-end stuff, but now they're forced to track back. A sloppy pass. Dobrý. Vždycky pěkně. Ekuban. This might be ideal for the counter. No, začal nám pršet. Vždycky. Pojď. Body in the way. Hello. Tak taky roh, tak je dobrý. Koda. No. Tak pojďme, kluci. Teda určitě mi přijde, že je to takový zajímavější. Každopádně. Pojď! Pojď! Hezky! Je tam. 1-1. Super. Tohle bylo hezký. Super. No, tak ten je taky děravý jako já, takže dobrý. Nejsem v tom jenom já. Tak, uvidíme,
si pro nás přichystají teďkon z Cagliari. Stefan Ilzanka. Storaro. Well, as you can see, the host have really dictated the play. Teď už tady hezká šance, hezky. Škoda. Taková škoda Cibora. No jo, 37. minuta, 1-1, pěkně. Hlavně neodejít jako poražený, takže i kdyby remízka, super. No, hezky pěkně. Podívám, kde stojím. Tak. Hezky. Pojď. Pěkná pata. Škoda. Je Kuban. No jo. Tak pojď, jdeme, střívaj. Zatím 6,3 hodnocení. Myslím, že fajn. V celku. Ještě tady pochytám pár nějakých střel. A bude to dobrý. Teda pokud je chytím samozřejmě, že jo. Nechytím, dobře. Tak, teď jsem se ani nepohnul. Dneska nám ani jeden zápas zatím nevyšel tak, jak bychom potřebovali. Jak v kariéře Baníku, v kariéře Wolves a teď tady, takže OK. No, co na to říct? Asi špatný den. Ještě zbývá Třinec, a jestli pokazíme i Třinec, tak to bude fajn. Tak jo. No, moc se netváříš, viď? Já se tě ani nedivím. Jo. Tak, tady nějaký výsledky. 2-0 Regina, to je... To se ještě nehraje. Dobrý, tak jo, nebudu zdržovat, jdem se vrhnout do další půlky, do druhé půlky teda, a nesmíme být neporažen, takže doufám, že to nějak vykoumáme. Že to nějak vykoumáme, dáme ještě gól. A já trošku něco chytím. Hezký míč, hezký míč. Tak ne. OK. Nevadí. Střídání. To se mě za chvíli bude týkat taky s tímto výsledkem. Ale uvidíme, no. Viola. The ball with Lapadula. Couldn't find a teammate. Throw in here. No, dneska se nám opravdu nic nedaří. Dva góly pustit je docela nepříjemný. Ale stane se, no. Badel. Uriel Antuna. Deserves credit for winning the ball back. To pošle mi kam dozadu.
Well, transfer news for Arsenal supporters. It appears they've got their man, Stuart. Well, I think it's a good move for him. He has great ability, but needs to be that little bit more consistent. I'd say it's a fair price as well. No. Can they do something positive on the counter attack? Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end. Tak když jsem si to zvednul na tu nejvyšší možnou úroveň, jak jste mi radili, tak stejně těch střel na mě moc nejde. Takže si myslím, že to žádný vliv na to mít nebude. No, uvidíme, no, ještě. But that won't bother them because when they win it in deep areas, they've got forward with pace and with numbers. It's been a great counter-attacking display. Pablo Galdames. 66. Potřebuje vyrovnat. A deft clearance. Now, counter-attacking possibilities here. It looks promising. Hrozí vystřídání, já vím. No tak to jsem to koumal. Zase roh, dobře. Úplně krátko, jasný. Teď se otočila ta kamera, já vůbec nic nevím, kde jsem. No. Tak jo. Well, here it is again, and I don't expect keepers to save everything near post, but I think he should probably do better. Ono to proběhlo mezi náma. Ty kráso. Dobře. So back underway. 3-1 the score. Bohužel, no. Bohužel. A bohužel. Otočila ta kamera tak nešťastný, že prostě to nebylo vidět. Ale OK, hrozí vystřídání, dneska se zasloužím. Yes! Pardon, jsem přeskočil, ale super. Ještě jeden, pojďte! Ať nejsem za trapáka. 3-3. Já vím, že je to na mě teďkon, ale... Když to půjde dobře. Excellent defending. Could be a chance to break here. Pojď. Ty jdeš sám. Delightful pass. It has to be. Oh. Škoda. No, tak teď jsem vystřídán, dámy a pánové, přesně tak. Takže zbytek asi odsimulujeme. A to je z dnešní kariéry 3-2. Bohužel. To je z dnešní kariéry všechno. Tak se vám taky nepovedla. No, bohužel. Ale jak říkám, no. Musíme se z toho oklepat a jít dál. Tím, že se mi smazala tamto, tak špatný výkon nebude opakovat, tak. No, tak jo, dámy a pánové, to by bylo z dnešního videa všechno. Já se s váma loučím a těším se u dalšího videa. Dneska bude poslední video 3NEC, tak doufám, že se vám bude aspoň o něco víc líbit 3NEC, ale to je otázka následujícího videa. Tak jo, mějte se hezky, nezapomeňte dávat lajky, komentáře a zatím čau.